Nechte bejt! Defenestrace! Hned! Jako co? Vyžinuje ven? Asi nás to nebude Mě dobré. jenom zajímalo, jestli to je holka, jako. Já si budu šáhnout. Tady obuzík, Já budu věc, jo. Jo, buď půjde nebo nepůjde, jo. Policie, jo. Vy tam toho tam vzal, No, ani neřeknou, abyste šli pryč. A neřekli tohle. Neřekli ani jednou, abyste šli pryč. On do toho punil, pípal mu to, ale... Nechte bejt! Ten kripl tady. No, ten pustil tohle. Na kinu tak Běžte radní! A budem tady předtím, no. Co pa tady ti neřeknou nic předtím, protože to není jich, to nemají už. Já jsem... Tak budem předtím stát, ať si tady stojí hodinu, dvě. Bum, bum, vole. Ale Jirko, jsem na to, ty vole. Ty vole, moje máma, Nechte ho na pokoji! Nech ho! Ty kurvy! Hrdinové! Cože? Já myslím si, že ten koupil lístek a sednu si na tu tribunu, vole. Třeba nemůžu udělat nic. Pojďte prdel, můžou. Je to ještě radši nic, protože oni to vyprovokovali, kdyby řekli odejde, ne? No, jak ho píchat do zád? Vy mrtky! Tím mrekem! Ty parchante! Ubožáci! Kam pojedeš jenom jako? Kdyby to tady neměli pronátý, tak je to v pohodě. Vy ani neřekl, vole, aby odešli. Ale my toho ne. Tady Evropská liga ne. Jako poháry, UEFA. A po 30